Siastok, tohle není Harachov a tohle není přilba na skákání na lyžích, jsme totiž úplně někde jinde. Tenhle ten můstek stojí v rakouském Bischofshofenu a je známý velice dobře díky závodům světového poháru, které se tady konají. Já jsem se sem vydal v hodně nezimní dobu, to znamená, že je hrozný vedro, jsem spocený a jedu na kole, jak jinak. Takže je to v rámci takového výletu, který tady máme. Jedli jsme dneska od Zelamze směrem na Salzburg, a sice tam nedojedeme, protože je to daleko, ale už jsme navštívili Bischofshofen a už jsme také navštívili Hochfilzen, kde se zase jede světový pohár v biatlonu. Hrozně zajímavý to vidět takhle na vlastní oči, protože většinou, když člověk to zná z televizní obrazovky, tak má pocit, že to je něco obrovského, ale když tam přijede, tak pak zjistí, že je to vlastně takový docela malý sportovní areálek a ty kamery to prostě jenom zvětšují. Tenhle skok samozřejmě není úplně malý, ale jak už jsem řekl, v Harachově máme můstky větší, takže aspoň vidíte, jak to tady vypadá vlastně ze spoda, když tady nikdo není. Ještě zaberu tamhle takhle tribuny. Diváci se nedostavili, ale věřím tomu, že v zimě to bude mnohem lepší.